Promiňte, ani jsem si nevšiml, že ten velký potlesk už patřil vlastně mým hostům, které bych vám teď ostatně rád představil. Je to trojice komiků z divadla Semafor, moji kamarádi Miloslav Šimek. Luděk Sobota. A Petr Nárožný. Přátelé, já vás srdečně vítám. Jsem strašně rád, že jste se přišli podívat na můj koncert. No tak podívat, nám je samozřejmě jasné, že se spíše jedná o návštěvu pracovní. To jsem věděl hned, Kájo, že jsi si mě sisi. Že jsem si, mě jsem si pro parádu nepozval. Luďku, já tě mám strašně rád, prosím tě, začni si znovu. To jsem věděl hned, Kájo, že jsem si... O mě plete. Ono to nedá takovou práci. Že jsem si... Si mě jsem pro parádu nepozval. Natož mě. Víte co, přestaňte se vybavovat. Karle, vyndej nám noty a pojedem. A kam? Do říše hudby. Karlíku, my jsme perfektně připravení. Skutečně, my jsme perfektně připravení. Chlapci, odkašlete si. No a teď si zase odkašlu já. No. My jsme dlouho přemýšleli, jak si, čím bychom přispěli k ještě většímu úspěchu tvého televizního seriálu. Tedy promiň, chtěl jsem říct tvého ctěného. Tvého ctěného televizního seriálu. A Karliku, dalo to hodně práce, ne? Karliku, podařilo se nemožné. Skutečně, podařilo se nemožné. Podívej se, jistě víš o existenci pánkovců. Ty už leta doprovázejí svými hlasy celou řadu věhlasných populárních zpěváků, že? A my jsme si tady s přáteli, že jak jsou... Ano, ano. Ano. Ano, no, no. No prostě, Karliku, ty víš, ty chápeš, ty už víš. Podívej se, my jsme řekli, když můžou pánkovci, proč by nemohli šinkovci, že jo? Já myslím, že nebudeme Karlika zdržovat. Má to hodně, my to máme taky hodně. Vezmeme si A. A. Nastavili jsme noce a výsledky jsou tady. Pozor, teď jsou tam dvě Bčka. B. B. Ale ne. Tady muselo dojít k nějakému základnímu nedorozumění. Přátelé, já jsem se domníval, že já si tady dnes večer s vámi zahraju divadlo. To je hrozný. Jako co, jako že já bych měl hrát divadlo? No to ne, to taky teda, ale... Ale jaký ale, Slávku? Přece všichni víte, že já už jsem hrál i ve filmu. No počkej, viděli jste to? No počkej, viděl jsi to? No ty hodně chodíš do bijáku. V životě jsem v bijáku nebyl. Zatím ne. Zatím ne. Ale půjdeme. To je škoda. Tak to jste ještě neviděli. No teď říkáme, neviděli. Naštěstí. Co? Naštěstí jsem chtěl říct, že už Slávek sehnal lístky. Pro Nárožního. Naštěstí. No, pro tebe ne? Ne, protože já nějak nemám rád horory. Horory. Jsem chtěl říct, barevné filmy, mě to nedělá dobře na oči, když tě tam vidím. Barv je teda myslí vyvedenýho. Tak dost, já myslím, že tohle to opustíme. Vezmeme si A, v tom jsme jako doma. Ale kluci, prosím vás, nespívejte radši to divadlo, pojďme. No divadlo, hoď to.
A jak divadlo? Já to mám předem už promyšlen. Podívejte se, já jsem uvažoval asi takhle. Vy jste tři, že jo? Ano, to souhlasí. Pokud někdo neodešel. No tak to se můžeme zeptat. Chlapci, neodešel někdo? Nikdo, Kájo, jsme všichni. Tak jste tři, tak fajn. Tak, můžeme si teda zahrát tři oříšky pro Popelku. No to je perfektní a ty, to je perfektní. Moment. Tři mušketýry. No to je perfektní, a to, to ne, tohle je perfektní. To je atraktivní námět, Karlíku, to jo. To je dobrý. To. Ale co v tom bude hrát Kája? No já budu hrát taky mušketýra, samozřejmě. No jo, ale jsi si říkal, že budeme hrát tři mušketýry. No, totiž tři mušketýři byli čtyři, víš? Co to? Prosím tě, řekni to ještě jednou a radši rovnou do kamery. Ne, Karlík má pravdu, Karlík má pravdu. Tři mušketýři byli čtyři, ano, fajn. Má pravdu. Tak dalšího to vzalo. Hele, co ty, kolik bylo mušketýrů, když byli tři? To není jednoduchý rozhodování tohleto. Ty to potřebuješ vědět hned, vy. No, podívej se, ty jsi sice můj kamarád, to je pravda, ale zase god je god. Tři a půl jich bylo. Hele, já ti něco řeknu. Klidně ještě přidej půl mušketýra a kamaráď se s gotem. Ale řeknu ti jednu věc. U nás nezvoň, až zase se mnou budeš chtít jít ven a on bude zpívat na Kubě. Počkej. Byli tři. Tři byli, ano, mušketýři, tři. Cože, Slávku? Čtyři, Kájo, byli, myslím. Aha. Čtyři. Podívejte se. Když se nemůžete dohodnout, tak je nejlepší si je vyjmenovat. Já to tak dělám vždycky, mě to vždycky pomůže. Ano, no, kdo to byl? Athos, Porthos, Aramis a Dumas. No jo, čtyři byli. Kdo by to byl řek, co? No já jsem to říkal hned. No, ty jo, ale po kilech. No, ale kluci, co D'Artagnan? Pravda, D'Artagnan, pánové. Zapomněli jsme, D'Artagnan. Bylo jich pět. No jo, pět. A my jsme čtyři. Je to nehratelné, je to nehratelné. No jo, to je tím, že Kája předtím zapomněl na Dumase. No co pořád, Kája, prosím tě, nech ho bej. Dumas stejně s nima chodil málo. Dumas pořád psal vlastně. Můžem si to klidně zahrát bez Dumasa, jakože Dumas něco novýho píše. No tak kdo je kdo? No tak já jsem Dumas. Já se zblázním, teď jsem říkal, že Dumas píše, ne? No tak budu psát. Prosím vás, vysvětlete mu to někdo jiný, já na to nemám nervy. Tak mi to prosím vás někdo vysvětlete, ale klidně mi můžete důvěrně říkat Alexandře. Tak podívej se, Alexandře, ty jsi Dumas, prosím, ale hraješ Aramise. Je dvojrole, to mám zase příležitost se blejsknout. To... Hele, Dumas, ty jsi Aramis, Šimek je Athos, nárožní je Porthos a já jsem D'Artagnan. A je to. No jo, ale co bude hrát God? Počkej, nechte ho. Nechte, kluci, nechte ho. Nechte ho. Pořád tohleto. On na to přijde sám. Luďku, pojď sem. Luďku. No prohlídni si mě, no. No tak se slíkni a řekni mi, co ti chybí. Ale nechceš jít radši rovnou k doktorovi. Hele, Luďku, prosím tě, prohlídni si mě ne jako doktor, ale jako Dumas, koho bych tak mohl hrát, no. Planšeta! Pánové, já mám hrát sluhu. No, sluhu D'Artagnana. Ale vždyť já jsem ten D'Artagnan. No tak si budeš zároveň posluhovat při tom. Sem tam si něco podržíš, přineseš, vyčistíš si zuby a teda boty a zuby taky. No, zkrátka další dvoje role. Ano, jedeme dál, ale teď budeme potřebovat koně. To bude horší. Co horší? Nárožný ještě nemá dvoje roli. Šimek taky ne, prosím, Šimek taky ne. Prosím vás, nežalujte, koně si musí hrát každej sám. To je výborný, koně si musí hrát každý sám. Už vidím ten plakát, to bude nádhera. Alexander Dumas, pět mušketýrů. Hrají Karel, God, D'Artagnan, Planchet, kůň.
Luděk Sobota, Aramis, Alexandr Dumas, starší kůň. Petr Nárožný, kůň. Prosím, já hraju taky Portose. Já hraju taky Portose, já to trvá. Prosím, no, tak hraješ. Tedy Petr Nárožný, kůň Portos. A Šimek, prosím, kůň Atos. Ale kluci, tohle už s klasikou nemá vůbec nic společného. To jsou tři mušketýři po 80 letech v kuchli. Já už si chci konečně zahrát toho D'Artagnana, toho mušketýra. Karliku, já myslím, že bude příležitost. Právě se sem blíží kardinálova stráž. Na koně! Na koně! Jsou pryč. To je právě výhoda dvojrolí. Myslí si, že nás dostali. Ale zabili pouze naše koně. Mušketýři jsou nesmrtelní!